Následující video není vhodné pro diváky mladší 15 let. Ale jestli ti to mamka dovolí, tak se klidně podívej! Čau, dneska uděláme chili papričkový challenge. Máme červenou a dvě zelený. Nevím, není mezi tím rozdíl, takže uvidíme, jako budeme to kousat a polikat a... A taky tady... Já radši to mlíko otevřu už, ať je připravený. Hlavně to, Šimone, zase nerozkopni. Dobrý, není snad kyslý. Aby byl, vole, challenge. No nevím teda. S kyslý mlíko. Je to Albert mlíko, no. To je madeta, vole, kvalita. Pojď, Šimone, takže... No prdele, já to nechci. Já se taky pojím. Oh, tak jo, ale raz, dva, tři. Mám i tuhle, vole. Už to mám! Jo, oh shit! No! Ty jdeš taky, jo. Dělej polikej to mlíko. Ty budeš blít, Lukáši? To s tou, jak to, že mně přijde? Pohodě. Máš červenou na ksichtu? Ono jakoby tam... No, tak co, Lukáš dál? To teda moc nepomá. Ne, ale ta zelená... Ale zase i žuto, ale víš. Ta zelená má to cicu. Ta zelená má to samý, podle mě. Tady máš zase. Tady. Když tam leží, tak pohodně. To je to babu reakce. To ještě ze včerejška z kořice, jasně, proč ne? Tady taky. Píče, já potřebuji.